Nazdárek lidi, přináším vám další epizodu z Might and Magic 7, tentokrát s takovým krásným číslem 10. Jak jsem sliboval minule, vydáme se do strašidelného domku. Jenže abychom se mohli vydat, potřebujeme se posílit. Takže začarujeme regeneráciu. Obnovíme si čarodějovo oko. Vytáhneme i pochodeň. Je už pěkný, že vlastně čarodějovku už mám na 6 hodin. Takže mám magii vzduchu 6 bodíků. Ale chtělo by to ještě jeden, abych měl 7. Mít i povýšení a potom bych se mohl naučit mistra. Můžem... No to možná je time to kill nás, ale můžeme vidět, jak jsou spektry, shady, ghoulové. Stavíme spíš takhle. Tak to byla dobrá rána. Takže prvně zkusit Ghasta nebo Spektru. Spektra má půlku. A zase Spektra nedává ochromení. No. Tak, Spektra by byla mrtvá. Teď musíme teda tady sundat toho Ghasta. Ghoul nebo Shade? Zkusíme Shadea. Tak, Shade byl rychlej. Vidíme, jak zvládneme Ghoula. Že dostala paralýzu. Jasně, prostě... První rána, respektive rána, no, prostě jediný, kdo má kouzlo na odstranění paralýzy, ale samozřejmě musí být první paralyzován. To je naprostá klasika tady těchto těch her. Mám se zkusit napít? No, nothing here. Skočí do toho nejde. Tady máme dveře. A je to nějaká... Nějaká ultraduch, no, to je ghost. Mně samozřejmě bude muset zemřít i čarodějka, protože ten ghost se na ní vyloženě zaměřuje. Naštěstí nezemřela, naštěstí je jenom v bezvědomí. Vytáhneme si dalšího ducha. Je díky tvaru tady těch chodeb to celkem jde. A to jsou dva šejdi, což bychom mohli dát celkem v pohodě. Aha, tak jsou tři, no. I tak by to mohlo jít. Naštěstí naši bíci se drží. No, jsme tady 5 minut a už prostě jeden polomrtvý, jedna paralyzovaná. Tady jsou další dveře, ale můžeme zkusit dva gůlové. Takže pojďme si pro další paralýzy. Já bych se mohl teda jako si vzpomínat na to, že bych si měl dávat. Tady máme truhly, ale nemám aktuálně nikoho, kdo by je uměl otevřít. Takže lepší, než aby mě bouchli do ksichtu, tak si je nechám na potom. Máme Ghasta.
Tamhle na zdi vidím nějaký obrázek. Ten, který dokonce jde vzít. Máme to na quest vlastně získat tři, jak kdyby, obrázky. Pro prostě questový item. A tady další truhlička. Ale já se budu muset vrátit do kamenného města se nechat ozdravit, protože paralyzovaný klerik není úplně dobrá věc. To je disease. Na což bych si mohl namíchat lektvar, který je červená plus žlutá. Budu potřeba dvě lahvičky. Tak. Já jsem ušetřil za chrám, ale paralýzu umí odstranit jenom moje trpaslice. Tohle jsem bral, že? Jo. Kdybych to nebral, tak by to bouchlo a zabilo by mě to. No, které umí odstranit moje trpaslice, protože je to prostě jediný léčitel v mojí skupině. Jestli někdy tohle budu ještě hrát, tak popřemýšlím nad nějakým složením, já nevím, čaroděj, klerik. Což mohla být celkem veselá skupina. Hlavně potom ke konci, kdy všichni měli magii světla nebo temnoty. To by bylo trošku jako overpower. No dneska asi si zase užijeme tady to pobíhání zpátky do kamenného města, jako bylo v tom díle s mohylama. Ale tak to nějak k té hře patří, kdybych byl hodně dobrý alchymista, tak bych si namíchal bílý lektvary na odstranění paralýzy a nějak by mě to jako už jako neštvalo. Ale když budu dobrý alchymista, který si umí namíchat bílé lektvary, tak mě v ten, mě tady jako nějaký duchové štvát nebudou taky, no. Welcome. 240, ale zkusíme. Jo, tohle vyšlo. Takže jsme ušetřili dalších 240 zlatých. Tady ten... Ne. Tak, znovu, aby nám uhnul, jsme na něho zakřičeli několikrát. On teda nakonec uhnul. Abychom si vlastně mohli vzít ještě aspoň odolnosti. Nevím, jestli to jako funguje proti paralýze, ta odolnost proti magii mysli nebo ne, ale lepší je to mít, než nemít. No a vrátíme se zpátky. A uvidíme, jak budeme pokračovat dál. Zkusíme otevřít ty truhly, respektive skříně, nebo co to má jako představovat. A uvidíme, jestli nám to bouchne do ksichtu nebo ne. Pokud ano, tak to bude nemilé. Pokud ne, tak... Jasně, tady zabiju zase skokem ze skály. Ale kdyby nebouchli, by to bylo samozřejmě dobrý, protože budou penízky a nám to nic neudělá. Takže to byla tady tahle strana. Takže si to se preventivně uložím. Tady vždycky, když se ukládám, tak... Ano, tak to nebyl dobrý nápad otvírat. To samý bude určitě tady. Dobře, tak jako zemřela jenom jedna. Vy můžete vidět, trošku seklý ten to kouzlo. No, tohle se bude více pořád opakovat. Takže prostě neotvírat truhly v, tady v prokletém domečku. Jinak smrt. Cože? To byla až taková rána. Ještě, jestli mám očarovaný meč, nemám, což mohl bych dělat. Tak. Ah, but a scratch. Protože potom přece jenom
A to je jenom strach. Ať to křičí, jak kdyby, já nevím. Někdo něco přivřel do dveří, nebo tak. Máme. Tam má minus 3. Takže by se měl za chvíli probudit, takže může zrovna tady odstranit strach, aby se netvářila tak hrozně. Tady máme dva ghasty. Dva ghasty a další bedínky, které mě zase určitě zabijou. Takže prostě do toho nepůjdu. Máme zase dva ghasty. A tady máme zase nějaký obrázek, ale ten jak si vzít nejde, akorát mu pěkně červeně svítějí oči. To by mělo být snad tady všechno. V tomhletom spodním patře. I když tady vidím, že za stěnou jako něco je. Jo, takže tady nějaká jako asi tajná chodba bude, ale nevšiml jsem si tam nikde, že bych se do ní měl nějak dostat. Ale mám dveře ještě tady. A vy tady vidíte další druh duchů. No a samozřejmě tady nebyl jenom jeden, ale jich tady víc. Takže opět ustoupíme ke dveřím. No, posekáme tady duchy. Že tady ti jsou blbí a neumí lítat a díky tomu je můžeme teoreticky sestřelit i takhle. Že se občas trefíme. Můžeme se střelit i takhle ze spodu a nemusíme riskovat to, že by nám udělali něco špatného. No by na dlouhou díku jsme u nich našli. Že to je zase nějaká úplně obyčejná. Vlastně, že nějak přemýšlím, tak mám třeba jako kouzlo bles. Který dělá... Zvyšuje chance to hit, což nechápu, proč jsem to nepoužíval. Tady zase někde nějaká tajná chodba. Ale, hele. To všimlo, když se podíváte takhle z boku, jak vidíte, že tahle knížka je kdyby vysunutá. No. Tady jsou nějaké svitky. Což samozřejmě... Svitek se hodí minimálně na toho prodat. Tak a podíváme se, co jsme nabrali. Takže nabrali jsme něco, co nevíme, co je. A když nevíte, co je, tak nejlepší věc, co můžete udělat, je začarovat to a ono to něco udělá. Ne, samozřejmě ne, ale potřebujeme doplnit regeneraci. Takže nahážeme regeneraci a tak, zatáhneme za knížku a voila. Voila, na nás naběhlo spousta nepřátel. Nějak jako si tam... Aha, tak nesekli. Tohle jsou teda hnusně silné potvory, které navíc něco dělají, ale nevím úplně co. Asi tím, že dávají nějaké moc velké pecky nebo něco takového. Takže já udělám
takovou srabskou věc, že si to prostě otočím. A snad se mě seknou na těch schodech. Teda, teď to vyšlo. No dobře, nebo aspoň vyšlo, prostě jde jenom jeden. Což bude se rozhodně líp zvládat, než všechny tři zároveň. Navíc tady tihleti se tam asi teda jako sekli. Že já je prostě takhle zase lehce srabsky prostě rozstřílím na dálku. Protože prostě ta hra to dovoluje, tak proč nepoužít? Ne, prostě není to úplně to správný, ale jsou celkem silný, takhle ve dvou. Mohli jste vidět, jak mě rychle dali. Jo, dali, no, prostě dávají pecky jak svině, takže si mě to nechce nějak na 20krát prostě dělat. Takže prostě sundáme takhle na dálku. Je to jejich boj, že se tam sekli. Jeden. Jedna duch. Ještě druhá duch, nebo možná by bylo lepší říkat třeba dušice. I když to si nejsem úplně jistý, jestli je to češtinářsky správně. Ale mám takový fakt jako pocit, že asi fakt jako ne. Nicméně se půjdeme podívat, co jsme tam odkryli za tu chodbu. Já si to preventivně uložím, kdyby tam na nás zase něco vyběhlo. Tady je nějaká páka. A tamhle je hlavně duch, takže než zatáhneme za páku, tak se střelíme ducha. Co se mně nelíbí, že nad tou pákou je nějaká taková jako díra. A pastička. Takže jsem udělal dobře, že jsem ustoupil a opatrně páku zmáčkl až. Ajajaj, gásti. A je jich teda jako, no, nejenom těch gástů, ale všech těch potvor je tam nějak hodně, na můj vkus. Takže zkusíme lákat zase nějak tak po pár kusech, bychom měli šanci trošku jako dát. Když se podíváte, tak se jich tam motá snad 6. No a tady s tou červenou duchou v čele. Červeným duchem, tak. Ale aspoň gůla jsme zabili. Tím pádem tady ducha snad takhle 1v1 dáme. Respektive 4v1, protože přeci jenom my jsme 4. Tak došel nám ten bles, takže si znova požehnáme. Mělo rapidně zvýšit naše šance na trefení se. Tím pádem i rychlost, jakou tady duch zemře. Tak. Duch zemřel. Pojďme nabrat další. Takže mě i zemřelo i čarodějné oko. Kolik jich? White gas. Ah, it's just a cut, but I need it fixed. Ah, what a scratch. No. Ow! Musíme trošku roztáhnout, to čité schody jsou na to celkem dobré, že oni jako moc po nich chodit neumí. Což je divné, protože když tady žijou, tak by se mohli jako měli dost času se ho naučit. Tak, to jsem chtěl říct. Nekříč.
Je to jenom duch, kterého za chvíli zabijem. No, to říkám. No a už je tady jenom poslední duch. Teda, co vidím na mapě. Tak, ten má teda brutálně vtipný výraz, když je vyděšený. Tady máme zase disease, což musíme vyléčit. Nějaký žlutý lektvar. To zužitkujem. Ta má výraz, jak kdyby, já nevím. Co, ale rozhodně jako vyděšeně to nevypadá. Všichni už jsou uklidnění. Aby to nebylo málo, tak tady další vrajti. Což mít P90, tak se mě asi zabíjí líp než tady šípama. Teď narážím samozřejmě na Stargate Atlantis, kde byli vrajti. Takový hlavní záporáci. No a je to zase v hrobečku. Prostě 10 endurance je strašně, strašně málo. Au, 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 pryč, pryč, pryč. To je jeden duch. Dej mi jednoho ducha. Ne 15, jednoho. No dobře, dva budíš. Ale jenom tihle ti bílí. No, jsou to vrejti. Takže to by byly vrejti. Trošku léčení. Au, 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 moc, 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 moc je jich tam. Což to byly nějaké jiné potvory, třeba goblini, no tak. I takové množství by se dalo zvládnout, ale zrovna tady tyhle ty potvory jsou silný. Musíme dotáhnout sem. Jestli projde metoda. Teď jsem sám zasekl já, místo toho bych tam zasekl je. Tak teď by mě mohl zemřít ještě někdo. Jako kdybych to neříkal. Ale tohle bych strašně rád dostal. Wait, what? Jako tři mrtví, já mám jedno HP. Ne. No, přesně tak, jak jsi to řekl. Excellent time to leave. Protože, krom toho, že nebudu mít peníze na to se asi ozdravit, což je hodně smutný příběh, tak jako utíkat s jedním HPčkem, to je prostě, to je jako fail. Nemluvím o tom, že teď kdybych jako chtěl načíst autosave, tak je to z toho strašidelného domu zevnitř. Takže prostě z tohohle se budu muset vykoupit v chrámu a jiná možnost není. Tenhle díl bude ještě dlouhej. Nebo dlouhej, no prostě. Potřebuju tam sundat ty duchy. Pak už tam nic moc snad nebude, protože jako zvenku to není moc velký barák, takže kam by to mohlo asi tak vést?
Welcome. How can we help? No, teď si asi říkáte, co dělám v Harmondale, když ještě před chvilkou jsem byl v Kamenném městě. No, zjistil jsem, že v Kamenném městě po mně chcou 1400 za oživení jednoho, což jsem neměl. Can I help you? Takže jsem šel do Harmondale, kolik budou chtít po mně tady. Zjistil jsem, že po mně budou chtít snad 800 nebo něco takového, na což jsem taky neměl. Takže jsem dělal takovou flignu trochu, kdy jsem se nechal zabít. A díky tomu jsem se vlastně objevil v Harmondale se všema, řekněme, živýma. Jo, tady můžete vidět dvě smrti. A přišel bych o všechny peníze, takže jsem ještě předtím si stihl dát peníze do banky. Takže to je taková trošku fligna, jak jsem vyzrál na 3 mrtvé členy party. Ale nemám z toho moc radost, že jsem to musel takhle udělat, nebo musel, mohl jsem samozřejmě si sehnat někde peníze na to, udělat trošku líp. 292 mě za to dá, když to identifikuju. Mě za to dá 292, tak. Stejně kouzla ze svitku nepoužívám. Tak to můžu prodat. No, já si tady jenom shoře prodám to, co tady se mě postupně nazbíralo. Jasně, hůl je zbroj. No, tady si ještě přeskládáme jenom jablíčka, ať to trošku vypadá. Mám asi 0 many, že? Jo. No. Nicméně zaběhneme teda zpátky do Mohylového údolí a vrátíme se do Haunted House, tam Haunted Mansion. Maniso. No, co já vím, jak se to řekne správně anglicky. Já říkám Mansion. No, prostě do strašidelného domku, nebo strašidelné jako Mansion. Píšu to Manison, a myslím, že se to mohlo číst Mansion. No, tak prostě se tam vrátíme a zkusíme teda zabít ty duchy. Když minule to dopadlo takhle jako neslavně, že prostě 3 mrtví členové. Poslednímu zbylo 1 HP, které teda díky regeneraci se mi to samozřejmě doplnilo, ale nebylo to moc dobrý. Takže tam teda doběhneme zpátky a uvidíme, jak to půjde dál, protože ti duchové jsou fakt silní na mě. Respektive tím, že dávají nějaký ten jejich, já nevím, jestli je to critical, nebo ale prostě dávají za strašně, strašně moc životů pecky. Což samozřejmě se mně vůbec nelíbí, protože bych byl rád, kdyby mě nezabíjeli úplně jako jednou dvěma ranama. No, samozřejmě než tam vlezem, budeme se muset nabafovat. S čím bych mohl začít už teď. Takže než tam doběhnu, tak to bude tak akorát. Jo, on tam má na tom taky už enchant vlastně. A tady jim můžeme na kladivo dát ohýnek. Chorin to se taky hodí. A co mě chybí, ještě jedna regenerace. Tady snad jako nikdo ani nečaruje, takže tady ty elementární odolnosti dávat nemusím. Ale co si dám, tak je rozhodně tady požehnání.
Tady prostě tyhle ty schody vyjít nejdou. A tyhle jsou v pohodě. Tak, máme tady jednu tuhle červenou. Nechci říkat úplně svini, ale jednoho červeného ducha. Jo. Prostě dvě rány a polovina životů. No, naštěstí do bezvědomí. Pojď. Tohle bylo zase hnusný. I'm gonna die a mrtvá. Teď umře tahle. Ne. Ta. O něco. Tak a máte to. Blbečci. Ne, fakt mě to, fakt tohle už mě štve, prostě instant kill. No, teď zase, teď se můžu zase otočit a běžet do kamenného města, protože nemám klerika. Tady máme jedno Vrejta, ten snad zemře takhle pokojně sám. No. Byť přesto, že tady do bezvědomí dostal. A tady úplně obyčejný white, nebo jako white je bílá, ale co já vím, jak to přečíst. No, takže půjdeme nejdřív semhle. A vidět, tady jsou takové tajné průchody do těch pokojů, kde jsou ty bedny, které nás dokážou taky zabít. Hele, tady ten obrázek znova, přitom já ho mám tady v inventáři. Zajímavý. No, takže já si to pro jistotu uložím, jestli kdybych narazil na něco strašně podobného, tak abych... No, tady máme bedny, které samozřejmě neotevřu. Můžeme si to ukázat. Jo, prostě boom, byť jako... Věci jsou v tom pěkný. Tak se sem budu muset vrátit. Pokud najdu někoho, kdo mě pomůže otvírat bedny, nebo sám se to naučím líp. Jako ten expert by jako asi hodně pomohl, ale protože 4 body a normál je málo. Tak. Ale spíš podstatný je, že tohle by měl být poslední nepřítel. Výborně. A tím pádem jsme vyčistili tenhle ten dům od nepřátel a můžeme to jít oznámit do Eratie a budeme povýšení. Takže další. Schválně, kam dojdu tady. Brakara. Tak do Brakary nechceme. Byť i tam, aby se dal dostat do Eratie. A nebo můžeme zkusit do Brakary. Za to člověk nic nedá. Stáje jsou navíc hned tady kousek, teda... Kdyby po nás tady něco nešlo. A tady ze spodu můžeme vidět, že na nás něco jako útočí, ale... Tomu utečeme. Tady máme stáje. Samozřejmě, že máme mrtvý. No, 3 dny do Eratie. A můžeme se zkusit zrovna podívat, za kolik nás budou chtít oživit. A podle mě to bude zase nějaká astronomicky vysoká částka. Takže všechny peníze, co jsme tam nabrali z mrtvolek, tak padnou na to, že si oživíme klerika. No, aspoň něco, aspoň máme to povýšení, teď už má 145 životů, což není špatný. A podstatný je, že tady už
se otevřely některé možnosti jako mistrovství. Potom samozřejmě velemistry až po dalším povýšení. 450, to je velmi příjemná cena. Původně po mně chtěli se 800 v Harmondale. Je to není až tak špatný. A kdybych jim dokázal, no možná, kdybych jim koupil bodybuilding a trošku jim ho naskiloval, tak by nemuseli aspoň tolik umírat. Chtěl jsem se hře dostájí. Si náhodou do Harmondale. A zajdeme do tréninkové haly, kde se naučíme bodybuilding. Pro všechny postavy. Nebo pro všechny. Samozřejmě pro ty, kdo ho budou se moct naučit. Což je super, že třeba tady čaroděj se nemůže naučit ani bodybuilding. Tady klerik se to může naučit jenom na skill normál. Jo, samozřejmě tady jako rytíř až do grandmastera. Tady jenom do experta. Ale tak nějaký ten bodík to přidá života. Tak proč ne? No, máme tisícovku. No. Já se zkusím za kamerou vrátit do toho strašidelného domu. A vybrat tam ty bedny nějak. Ještě vůbec nevím jak, jestli prostě jedna a ti slabší prostě ať umřou, nebo prostě nevím, já na to zkusím nějak dojít, jestli ty bedny budu moc nějak vybrat, aby mě to nestálo moc peněz. A pokud to půjde, tak je vyberu, pokud ne, tak se na to vykašlu a budu začínat od tadyma. Nicméně uvidíme se u další epizody. Mějte se fajn. Sorry za tu flignu, co jsem tam provedl, ale bylo to asi jediné řešení, co mě tak jako napadlo. Jak tam nenechat úplně nejvíc peněz. A tak co, mějte se fajn a nazdar.